Vlastně jsem si tak vlastně položila otázku, proč to vlastně tohle točím, dělám, proč jsem se v tomhle tom teďka tak zhlídla, jo. Říkám si, koho to vlastně zajímá, ty moje hlody, co tady, čím vás krmím, no. A vlastně došla jsem k jednoduchý odpovědi, vlastně, že mohli jste si myslet cokoliv, jako, že jsem nějaká osamělá, nebo že prostě nevím, si začím nějaký komplex, nebo já nevím, prostě, že chci někomu něco nadat. Ale není to vůbec nic takového, nemám nic takového, prostě z toho nic, žádný takovýhle šílený důvod zatím nehledejte. Asi to nebude úplně zajímavý důvod, je to prostý důvod. Chybí mi se někomu takhle vykecat a když třeba mám dobrou myšlenku, tak si ji prostě chci zaznamenat, abych na ní nezapomněla, protože já hrozně často zapomínám, já fakt jako s tou pamětí je to hrozný někdy, jo. Takže já si takhle zaznamenávám si myšlenky, příběhy, příhody z práce, různé poučky, na které zrovna třeba myslím, nebo na co se mě někdo zeptá, s kým se o čem bavím a prostě zaznamenám si to a když mi to přijde jako cool, dobrý, tak to prostě hodím sem. Ale prostě jako nehledejte zatím nějaký šílený důvod, nikomu se nemstím, nikoho se tím nedobírám, neprovokuju vůbec, ani nikoho nepoučuju, prostě si zaznamenávám jenom své myšlenky a chci se jenom prostě vykecat. A když jsem zjistila, že se to lidem líbí, tak jako to víš, je to motivace prostě pokračovat.